Zdravím divačky a diváky mého kanálu. Dnes jsem si pro vás připravila video s názvem Inspirace číslo 6. Je to video složené z věcí, které jsem šila a netočila jsem na ně návody. Buď z toho důvodu, že návod na mém kanále už je, anebo jsou to věci tak jednoduché, že točit návod na ně není třeba. Dnes jako první jste viděli šaty, které jsem si šila. Jsou to šaty ze 4 šátků. Měla jsem doma už nějakou dobu, delší dobu, koupené 4 stejné šátky. Jsou to saténové šátky, mám je od Stoklasy a byly rozměru 70 na 70 cm. Čtvercové byly. A já jsem dlouho přemýšlela, co si z nich ušiju a vymyslela jsem šaty. Určitě to není nic nového, dřív dávno se šily šaty z šátku. A já jsem přemýšlela, jak to udělat, aby ty pruhy tam vynikly, ten vzor, jak to z toho vymyslet. Takže 2 šátky jsou na sukínku. Vidíte, takhle jsem je sešila. Můžete si dát ten šátek dopředu, ten jeden a druhý dozadu. Ale já jsem to chtěla, ať je vepředu tady ten pruh. Takže mám sukínka, jeden vpravo, jeden vlevo. Z druhého šátku je tady to sedlo, ten vrchní díl, přední a zadní. A z posledního šátku jsem to rozstřihla diagonálně na 2 trojúhelníky. A z toho jsou rukávky. Takže takhle jednoduše. A když jsem potřebovala tady začistit výstřih, dělala jsem to dvojitým šikmým proužkem zvenku dovnitř. A abych měla kde vzít ten šikmý proužek, tak ten jsem ustřihla, když jsem rozstřihávala ten čtverec na 2 trojúhelníky na rukávy. Tak jsem tady prostě 3 cm pruh si odstřihla. Takže ty rukávky jsou každý o 1,5 cm kratší. Tím jsem získala ten šikmý proužek. Tady jsem dělala jenom redukci. Zadní díl je o 2 cm kratší než přední. A tady jsem to takhle chce nařasila místo prstního záševku, abych nemusela tady zkracovat ten šátek. Tím, jak ty šátky už byly začištěné, takhle zahnuté, tak už jsem si ušetřila práci se zahybáním. To stejné dole. Už to bylo zahnuté, ty šátky, takže jsem nemusela nic já zahýbat. Dole jsem si nechala 13 cm rozpadek vzadu i vepředu. Vidíte, takže takto dopadly moje šaty ze 4 šátků. A jdeme dál. Další věc, kterou jsem šila, je toto tričko. Na mém kanále návod je, jmenuje se to video podkasané tričko. Tričko je ušité z viskozového upletu. Ušila jsem jich několik, všechny už jsou prodané. Šila jsem i takové světlejší, také už jsou všechny v mém e-shopu pryč. Ale tak odhaduju konec července, možná v srpnu, jak budu mít trochu čas, tak mám v plánu ještě z této látky tyto trička, které už byly ušít, a mám ještě 3 krásné viskozové úplety jednobarevné, nádherné barvy. Takže to také chci několik triček ušít a dát na svůj e-shop. Takže v druhé půlce prázdnin, když se podíváte na e-shop, tak tam něco takového najdete. A šila jsem ještě jednu věc. Video na kanále není, protože to asi nikdo byste nešil. To je taková speciální věcička. Poprosila mě jedna paní, co pracuje v nemocnici na oddělení, kde mají pacienty v takových těch vigilních komatech. A donesla mi takovou učebnici, kde byla vyfocená taková pomůcka pro lidi, kteří mají parézu ruky. Jo? A já jsem to podle té fotky tak nějak
si udělala střih. Z plátna jsem, takhle vám to rozdělám, toto je dvojité navlněné plátno, udělala jsem si takový střih, na to jsem našila kožešinu, no to není kožešina, to je speciální nějaká taková podložka, kterou mají pro ty ležící pacienty, aby neměli otlaky, dekubity. Jo, takže tady jste, jako já tomu říkám kožešina, jsem vystřihla díl, potom z té kožešiny jsem udělala takový váleček, dovnitř jsem dala kousek molitanu, ale to je schválně nezašité, aby si to mohli případně tam viděla, dodat si tam něco jiného, pokud tam by chtěli něco jiného. A spočívá to v tom, že když ten pacient má tu ruku takovou paretickou, takovou zkroucenou, jo, tak pro něho je lepší, když mu dají takhle tu ruku, takhle prsty na ten váleček. Teď já jsem to udělala tak, ať si to člověk může i sám, tam většinou asi to bude dělat někdo jiný. Takhle se to prostě na suchý zip zapne. A takhle se to zapne, tak, a takhle ten pacient bude ležet a bude mít tu ruku ve správné poloze a v měkkém a nic se mu neotlačí. Takže nejprve jsem ušila jednu takovou, úplně stejnou. Paní to donesla do práce, tam to vyzkoušeli a že super, takže mě poprosila o dalších 5. stejných. To vytáhnu tu ruku, tak. Takže tady jich mám našity. Raz, dva. Ty budou 2 stejné, ty jsou 2 stejné, ty jsou 2 stejné. Takže jich bude mít celkem 6. A potom chtěla jednu, která bude menší. Je tady uší, tady je uší, že tam je nějaká pacientka, co má prostě menší ruku. Takže s tímto jsem si pohrála, ať můžu pacientům svým dávat ruce do takové pohodlné pozice. A naše teta mě poprosila o šaty. Je pozvaná na svatbu a potřebovala něco v létě, něco hezkého. A moc se jí líbily šaty, ty fuchsiové, jak jsem šila. Takže jsem jí ušila stejný střih. Jenom si vybrala, je to také crepe diving, ale vzorovaný, taková broskvová barvička a na ní jsou jabloňové květy. Vidíte, jaký krásný vzor. Také s krátkým rukávkem, jenom jsem upravovala střih, protože jsem musela zužovat, zkracovala jsem a pás jsem posunovala trošku nahoru. Jinak je na nich všechno stejné, jako ve videu fuchsiové šaty. Tady je ta vázačka. Výstřih je také stejný. Overlock, elastický stech. A vzadu jsou také zášivky v pase. Jde tady a tady. Aby to kopírovalo siluetu. Ještě jeden pohled ze předu. Tak doufám, že budou teď šaty sedět. A další věc, kterou jsem šila, je to také na přání pro naši tetu. Jsou to takové domácí kalhoty. Je to podle střihu základní střih kalhot a jsou ušité z elastického sametu. Takové světle hnědé barvy. Tady jsem dala 4 cm gumu, kterou jsem potom v polovině prošila. Má kapsy ve švu, mají kapsy ve švu, takto. Vnitřní vrstvu kapsy jsem udělala z úpletu bavlněného. Tady zapošité. Trošku jsem je zužovala podle sebe, ale oblečuje. Ale to stačí takto na stole, když vám je ukážu. A dole jsou do nápletu. Ten náplet je schválně širší, aby se tam pohodlně prostrčila noha.
A zase hlídejte, když budete dělat se sametu, musí jít chlup dolů. Takhle to jde proti srsti. A přední i zadní díl musí jít chlup dolů. To je jediné, co si u toho sametu musíte hlídat. Jinak se to šije dobře, je z toho trošku vinec, jak ty chloupky padají. Ale jsou to nejpohodlnější kalhoty na doma, které jsem zatím si ušila. A už to u mě viděli i babička, i teta a chtěli je taky, takže toto je pro naši tetu. A další dvě věci, které jsem šila pro jednu paní, jsou tyto šaty a halena. Šaty jsou ušité podle návodu šaty na první školní den. Jsou z divingu, takový červený diving s takovými čtverečky. Dívejte, jak jsou krásné. Je to hladké, lesklé, elastické. Je to úplně stejné jako šaty na první školní den, jenom je to rozměry samozřejmě upravené podle paní, protože paní je vyšší postavy než já, tak jsou šaty delší. A druhá věc je tato halena, kterou chtěla. Dívejte na ten krásný vzor. Mě úplně fascinuje, jak se to prolíná, jak to tak působí jako 3D. Tato halena je ušitá z krem kostýmky. Krem kostýmovka se to dá přeložit. Taky nebude se to mačkat, bude to lehké, vzdušné. Bude to takhle. Víte, jak to krásně padá. A je to podle její postavy lehce projmuté v pase. Prsní záševky tu jsou. Tady. A vzadu. Tak to dáme. Vzadu jsou záševky v pase. Na tuto halenu návod jsem nedělala, protože je to úplně jednoduché stříhání, šití, jako spoustu šatů jsme šili, tak proto jsem tento návod nedělala. U krku jsem to jenom začistila overlock, elastický stech. Rukávky jsem 2 cm zahnula, zase overlock, elastický stech, úplně jednoduše. Kapsy žádné paní nechtěla, to jsem se ptala. A dole 3 cm zahnuté, také elastický stech. No a když už jsme dole tady na těch šatech, taky 3 cm overlock. Tady je šňůrka v tunýlku. Kapsy jsem udělala tentokrát kulaté takhle. U těch šatů na první školní den jsou takhle rovně. A tady jsem to udělala kulaté, spadený rukávek. Víte, jaká je silueta? Zase 2 cm zahnuté, u krku stejně. Overlock 1 cm zahnuté, elastický stech. Tady žádné záševky nejsou, ani prsní, ani v pase. Protože to má být volné, má to být podkasané. Tak toto povezu příští týden. Paní, jak si to zkusí, tak jsem zvědavá, jak jí to bude pasovat. A úplně na závěr dnešního videa vám jenom ukážu, co mám rozešité, něco už mám ušité. Toto už jsou hotové boxerky velikosti L. Maskáč. Pivní. A želvičky. Ty už jsou hotové. A mám tu ještě na dnešek nachystanou práci, jenom přišiju gumy. To jsou taky L-ka, jsou takové mořské korály. Toto jsou šupiny. Tyto gumy ještě přišiju. A tady mám ještě hromádku velikost XL. To mám gumy. A to budou zase maskáč. Pivní, zase ty mořské korály,
a tady ty dračí šupiny. Takže toto mám na dnešek práci, tak to vám jenom ukážu na konec tohoto videa. Já vám moc děkuji za pozornost. Děkuji, že mě sledujete, že jste dali odběry. Děkuji za milé a pěkné komentáře a za spoustu lajků. A budu se těšit někdy brzy na viděnou.